Zarážení hory dnes funguje spíše jako symbolická připomínka. A protože Josefov, mimo jiné, vinařská obec, je pro ní tato tradice důležitá. Zasadili do země a po čase rostlina vydala první plody. Noé tyto plody použil do sběru. Za několik dnů ho čekalo velké překvapení. Místo hroznů ve žberu našel lahodný mok, o něž mu bylo příjemně na těle i na duši. Kdož by se opovážil z cizího vinohrada peň nebo oblouk pod růnu pod zem do svého přetáhnout nebo vést, ten je k pokutě 20 grošů odsouzen. Kdo bude přistižen ve dne při škodě na hroznech nebo réví, bude mu uťata pravá ruka, že v kabeli buď hrozný nebo jakékoliv ovoce domů nese, hrdelnímu právu propadne. Dneska jsme mohli vidět tradiční zarážání hory tady u nás v Josefově, je to vinařská slavnost, kdy při čtení horenského práva se zarazí hora. Od té doby, tak jak se traduje, už nesmí vinaři, nebo ne ani ne vinaři, ale spíš cizí vstoupit do vinice. Ale dneska už je to krásná vzpomínka, pracovat vinaři ve vinici musí, aby jsme měli co pít to naše krásné moravské víno, aby jsme ho mohli produkovat do širokého okolí. Myslíte, že je důležité tyto staré tradice připomínat, i když už vlastně dneska jako doslova neplatí? Určitě. Na tradicích bychom si měli zakládat, protože jsme vyrostli jsme na nich. A ty tradice, ať už folklorní nebo jakékoliv vinařské, tak je velmi důležité si připomínat, udržovat, protože udržují tu pospolitost v té dané obci. Ty lidi se potkávají a ten společenský duch každé dědiny prostě musí žít stůj co stůj, protože dědina, která nežije, společensky se nestýká, tak samozřejmě potom schází a lidé se musí bavit v jakékoliv době. A vždycky, když přijde nějaká rána, tak se musíme sebrat a samozřejmě společensky se bavit, pobavit se, usmát se, dát si pohárek dobrého moravského vína a zaspívat si naši krásnou písničku. Zdravás, Maria milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš. Raz, dva. Po samotném aktu zarážení se občané přesunou k místnímu kulturnímu domu, kde na ně čeká pohoštění. Naši vinaři nám tady přichystali vynikající vína, ať už z domácí vinaři, anebo vinaři z okolí, kteří v našem katastru pěstují vinou révu. Pan hospodský nám přichystal zvěřinové pochutiny, nebo zabíjačkové, respektive srnčí guláš, vepřový guláš a spoustu zabíjačkového proviantu. Ale samozřejmě si velmi vážíme, že poslední roky vyzval jsem ženy naše josefovské, které jsou, věřím, že nejlepší kuchařky široko daleko, tak nám tady napekli spoustu sladkostí, spoustu i slaného. Všem to tady chutná, je to takové zpestření toho masa. I u těch zabíjaček prakticky se jí dávaly buchty, takže jsme rádi, že můžeme tady okoštovat, to se naše děvčata tady v Josefově upekly. Josefovské akce jsou v okolí proslulé a velmi oblíbené. Proto se jich neúčastní jen jeho občané. Já musím říct, že v Josefově to zarážání hory je vždycky nádherná slavnost vinařů a všech lidí, protože tím vzdávají úctu vlastně k tomu vínu, k plodu lidské práce a také se vytvoří nádherné společenství a já na tom nikdy nemůžu chybět, protože jednak ty zvyky, které jsou přitom předvedený, to je naše tradice, naše kořeny, které musíme chránit, do které se musíme starat a vytvářet to společenství lidí a je vidět, že tady ta obec žije. Takže nádherná akce a moc si to, je vidět, že si to všichni užívají. Já pocházím z Mikulčic, musím říct, že si rád vzpomenu na svoje studentská, ale tady jsem chodil také v kroji, v Červenicách, rád jsem si zaspíval. Takže vzpomínka na to mládí a když jsme jezdívali přes pole, tak jsme Josefov nikdy nevynechali, protože tady vždycky ta atmosféra byla nádherná, samozřejmě do Dolních Bujanovic, do Moravské Nové Vsi, takže v těch okolních obcích jsme si to jako mladí užívali a mně se hrozně líbí, že to oslovuje mladé i dneska, jo? Že to je pořád přirozené, že si oblečou kroj,
který tady máme krásný výraz, je to přirozené, spontánní a je to takové i nabití energii, jo, pro nás, pro všechny, kteří tady jsme. Hora tedy byla zaražena. To je samo o sobě samozřejmě velmi důležité. O něco málo důležitější je však možná samotné setkání. Kouzelná josefovská atmosféra u dobrého vína, jídla, hudby a společnosti. Já